je pár let po revoluci. Předsedou vlády je od roku 1992 až do roku 1996 Václav Klaus. Ministrem financí je Ivan Kočárník, ministrem průmyslu Vladimír Dlouhý. Probíhá privatizace, i ta divoká. Cílem je nalít peníze do nově se rodící ekonomiky. V této době se rozjíždí i podnikání, na jehož konci jsou desítky vražd a pohřešovaných lidí. Umírají kvůli daňovým únikům v řádu stovek miliard, které neskončí ve státní kase, ale v rukou obchodníků s ropnými produkty.